Tak a je to tady, je tu konečně video přes kameru, ještě než začnu, tak tohle video bude kecací a chtěl bych si tu s vámi nejen pobavit, co mám v plánu do budoucna s tímhle kanálem, ale i to, jak bych tu tvorbu chtěl posunout hodně dál a o kus dopředu. Tohle video tak bude o něco kratší, takže jen abyste věděli, že tohle je vážné video a asi tak před 8 měsíci jsem si tu sedl a natočil odhalení. Od toho momentu jsem tvorbu posunul hodně dál, začal jsem streamovat, dělal rozborové videa, ale i ty příběhové, tedy ke konci roku, co si budem. A prostě ta tvorba mě baví více, než u těch předešlých videí, které jsem dělal dříve. To byly ty psané, mimochodem. A ano, přiznejme se, že když denně vydávám shorts, tak to není zdravé, ale tak nějak ten kanál musím boostnout dvakrát rychleji přece. Ale teď vážně, můj cíl do konce roku je dosáhnout 10 000 odběrů. Proč vlastně tohle číslo? Protože je to vlastně důvod a ta největší motivace. Tvoření je pak pro mě lepší, ale zároveň tvořím v této době, kdy je velká pauza a nejsou žádné nové informace, popřípadně novinky. A další epizody, tak tvořím něco, co o té pauze kdyby nebyla, tak bych asi nedělal, protože by byly videa informační a mnoho dalšího. A tak tuhle komunitu zvětšuju, ale zároveň připravuju na 6. sérii. A ano, na tuhle řadu se hrozně těším. By the way, mám tolik v plánu, až budou vycházet novinky, jako větší rozbory, informační videa, nebo si prostě k tomu sedneme a přes kameru se popovídáme o nějakým tom různém tématu. Teď je také nutno zmínit, že končím třetí. A ano, dal jsem si sice přihlášku na nástavbu, což je maturita, ale co si budem, tu možná nedám, ale vážně. Tak můj cíl na léto je jasný, opřít se do tvorby videí a tvořit víc aktivněji než teď, ale i víc na kameru. Ale všechny videa budou tematicky ohledně Miracles. Koukal jsem na statistiky a všiml jsem si, že třeba takových 70% diváků ohledně Miracles mě nesleduje. A tak jsem si řekl, proč si nedat ten cíl? A ten cíl by byl ten, prostě oslovit větší publikum diváků. A jak jinak než prostě v létě, kdy lidi jsou doma, nejsou ve škole, v práci, to už asi jako jedno. A tak mě napadlo, prostě opřít si do té tvorby tak, že budu dělat lepší contentově videa. Asi i shorts, co si budem, ti jako letěj víc. Tak já jen doufám, že tohle je víc jako klapné a tu tvorbu z kecacích videí přetáhnu i na tu kameru, kde bych teda chtěl ty videa více rozvětvit a o něco zlepšovat. No a tak i jasně, že mám ten cíl, že do konce roku chci, aby padlo těch 10 000 odběrů. Proč vlastně tento cíl? Proč vlastně 10 000 odběrů? No vlastně 10 000 odběrů je teďka v současné době pro mě docela reálné číslo, co by mohlo padnout. Ne sice do konce roku, ale do třeba 2 let. A jelikož si myslím, že tahle komunita se pořád zvětšuje a jakože fakt se zvětšuje, jelikož před cca 3 měsíci jsme dosáhli 6 000 odběrů a teď máme 6 000 okolo 700, jakože je to crazy, ale letí to neuvěřitelně. Tak já jen doufám, že to padne a to je tak asi všechno, no. Protože vy jste ten pón, vy jste ta komunita, protože díky vám já tvořím, díky vám já dělám něco, co bych před asi 3 lety, když jsem začal, tak si řeknu, tyhle to asi nebudu dělat, nebo ne, že bych to nechtěl dělat, ale nenápadlo by mě v životě, že bych tvořil tak, jak teďka tvořím. Protože když jsem dělal videa psaná, to si z vás asi hodně pamatujete, že jsem dělal videa psanější, než prostě mluvenější. No a ten content jsem tak posunul i za mě, že už teďka ten content není prominutím shit. A ano, teď si řeknete, proč tomu říkáš vlastně shit? No protože teď, když se na to zpětně koukám, nechápu, jak s tou 480p kvalitou to vůbec vyletělo. Jasný, každý má jiné začátky. Teďka budeme slavit 3 roky na YouTube. A tak to trošku musíme oslavit, trošku to musíme opepřit a prostě musí, nebo já bych teda chtěl, aby padlo těch 7000 odběrů ještě do tohoto data, do 3. května 2024. No a jak říkám, pokud teda vás baví moje tvorba a chtěli byste se stát tu největší komunitou Miracles tady na československé scéně, ohledně teda YouTube, což asi teďka asi jsme, když nepočítám spoilerček neboli Alexe, který tvoří jenom trailery, nic tam jako nedává na tom kanál, tak právě proto jsem si řekl, hele Martine, musíš si posunout do té tvorby, musíš trošku se zlepšit, ale především musíš prostě se pokusit o to,
aby ten YouTube, nebo aby jsi měl ten YouTube kanál pro Miracles fanoušky, ale zároveň, aby si stvořil tu největší komunitu, kterou prostě na novinky a celkově videa na české scéně nemáme. A ano, přiznejme si, jsou tady fanpage jako Tina The Forever a další, který mají prostě fanpage. Ale fanpage já prostě neberu jako content, jako celkově. Prostě já mám rád to tvoření videí. Už teďka jako hodně jako beru to vážně. A právě proto jsem si řekl, že je lepší si udělat tento drobný detail a udělat si tu tvorbu o něco větší. Tak právě proto vím, že mi YouTube nebude dávat full time. Vím, že se s ní nebudu živit naplno. A vím, že když budu chodit do práce, tak pořád budu dělat YouTube, protože mě baví. Je to něco, co mě je můj koníček už od jak živá, ale od 16 jsem s tím začal naplno, dá se říct. Tak jak říkám, tak pokud vás baví moje tvorba, chtěli byste se stát touhletou komunitou, chtěli byste, aby tady bylo co nejvíc Miracles fanoušků, sdílejte to svým kámošům, kamarádkám, to je vlastně úplně jedno, sdílejte to ve story, všem, prostě čím víc lidem řeknete, že já tady jsem, tak čím větší šance, že tuto komunitu budeme více zvětšovat. Tak já jen doufám, že se vám tohle informační video, teda kecací samozřejmě, líbilo, můžete mě tak podpořit formou odběru, protože koukal jsem, že 30% mě odebírá a těch 70% asi ne, tak napravte to. Děkuju všem za sledování tohohle videa. Bye bye.